Začíná druhá hodina našeho pořadu, rozjedeme to. A já tady mám dneska hosta, tím je Denis Chrpa a jeho projekt Fotolen.cz. Denis je pro ty, kteří si nás právě teďka pustili. Představ se nám prosím znovu, kdo seš, co děláte, čím se zabýváte. Takže jmenuji se Denis Chrpa, zabýváme se fotoknihama a fotokalendářema. A proč zrovna u nás? Protože náš web je prostě jednoduchý, máme kvalitní výrobu, šitou vazbu, která například vydrží dlouhé roky, máme příjemný prostředí, kde se nestratíte a jednoduše vám ušetříme čas v dnešní uspěchané době. Je to vzácný. A ještě do toho jste milí, příjemně a všechno umíte snadno a rychle. To určitě. Takže toto je můj host Denis Chrpa, my se budeme dál bavit a vy zůstaňte s námi.